O ploché dráze se budeme bavit i nadále. Mým dnešním hostem není nikdo jiný než Pavel Ondrašík, sportovní ředitel pražské Grand Prix. Pavle, přeji krásný den. Krásný den. Pojďme se ohlednout za tím závodem, který jsme viděli v předchozí reportáži. Jak na vás zapůsobil? No, tak určitě to bylo velké zklamání pro český fanoušky, pro Dana Klímu a i pro nás, protože ten závod byl velmi dobře rozjetý. Dan měl prakticky jako na dosah postup, stačil mu v té jízdě, kde upadl jeden bod a poslední jízdu dva nebo tři body, což by asi ty čtyři body z těch dvou jízd získal, a bohužel to takhle dopadlo a je to pech a vlastně je to obrovská smůla. Teď jsme s krátkým časovým odstupem od tohoto závodu. Dá se hovořit o zdravotním stavu Dana Klímy? Jaké jsou prognózy k dalšímu závodění? No, tak Dan už večer byl propuštěný z nemocnice a myslím si, že už i v hlavě má další závody. Měl by nastoupit v kvalifikaci seniorského mistrovství světa tuto sobotu v Žarnovici a zatím mám zprávy, že to chce jet a že se na to připravuje. Přímo z dalších kol nepostoupili další čeští jezdci. Já se přiznám, že jsem čekal, že Petr Chlupáč by měl být mezi těmi, kteří by postoupili. Petr měl být stejně postupivší jako Dan a bohužel i toho potkala trochu smůla ve slovenském kršku, když teda ten vyhrál první tři jízdy. Čtvrtou jízdu měl těžkou, ale prej bojoval a v poslední důležitý pátý jízdě zůstal stát na startu a tu jízdu nedokončil a ty body mu chyběly a stejně jako ostatní Češi se bohužel teda nekvalifikovali do toho seriálu napřímo. Mistrovství světa juniorů startuje právě u vás v Praze na Markétě v pátek 2. června. Co naznačila ta kvalifikační kola z hlediska skladby startovní listiny? Ty junioři jsou už několik let opravdu na vysoký úrovni v těch 21-20 letech. Ty kluci jedou velmi dobře a vzhledem k tomu, že vlastně o tu postupující čtveřici bojovalo minimálně 6 až 8 závodníků v každý té kvalifikaci, tak určitě se máme na co těšit a myslím si, že tam postoupila opravdu juniorská elita. Když se bavíme o juniorských závodech, samozřejmě diváky nejvíce táhnou čeští jezdci, kteří si letos tedy ten přímý postup nevybojovali. Ale dá se právě teď aktuálně hovořit o divokých kartách? Aktuálně už o tom hovořit můžeme, protože před chvílí promotér s Mezinárodní motocyklovou federací vydali seznam třech divokých karet pro celý seriál a díky tomu asi, že pořádáme v Praze tento juniorský šampionát už po druhé, tak jsme dostali divokou kartu pro Petra Chlupáče a okamžitě jsme teda požádali i o divokou kartu pro pražský závod právě pro Dana Klímu, pokud bude zdráv, aby mohl zasáhnout aspoň do toho pražského závodu. To jsou borci, kteří by mohli zamíchat tím pořadím i třeba vepředu, ale pojďme na ten pražský stadion. V jakém stádiu příprav je na oba dva závody, jak na juniorský páteční, tak na sobotní seniorský? No, tak teď probíhají finální úpravy té závodní dráhy, protože vlastně v sobotu už najíždějí kamiony od promotéra a od pondělního rána se začnou stavět všechny ty kulisy a všechny ty vlastně moderní prvky, který do toho nový promotér vložil, takže od pondělí už se na dráze nic nedá udělat a ten stadion už finišujeme a myslím si, že v pondělí to bude všechno připravené tak, aby promotér byl spokojený. My sledujeme krásný plochodrážní stroj, uvidí ho diváci třeba tento nebo podobný na stadionu ještě předtím, než začnou závody. Bude tam nějaký širší doprovodný program? Určitě plánujeme širší doprovodný program už na čtvrtek vlastně na závody na malé dráze. Chceme udělat pro kluky. V pátek potom samozřejmě bude autogramiáda, budou tam ty motorky vystavené v té fanzóně, takže určitě se fanoušci můžou s tou motorkou nebo na té motorce případně i vyfotit autogramiáda jezdců a pak už je uvidí teda až na dráze. Samozřejmě do DEPA při těchto závodech umožněn vstup není divákům. Kdy tedy bude otevřen stadion pro fanoušky a hlavně v těch plných dnech, pátek, sobota? V pátek otvíráme stadion od 16 hodin, měla by začít hned vlastně fanzóna fungovat a v 16.30 už by měla probíhat autogramiáda. A v sobotu otvíráme ještě před tréninkem, to znamená ve 12.30, kdy potom od 13.00 probíhají kvalifikační tréninky a od 19 hodin oba dva dny začátek hlavního závodu. V Praze se jezdí Grand Prix od roku 1997. Jste nejtradičnějším pořadatelem závodu plochodrážního mistrovství světa. Je ještě něco, co by vás mohlo zaskočit?
No, zaskočit nás může spousta věcí. Samozřejmě může zradit nějaká technika, může něco prostě z těchhletěch strojních zařízení vypovědět službu. Nemusí nám přát úplně počasí, což je to nejhorší vlastně, co při té ploché dráze se pak může stát, protože to jsou vlastně věci, které nedokážete ovlivnit, i když na to budete sebelí připraveni. Váš otec byl závodník, vy jste byl závodník, přemýšlel jste v roce, kdy se poprvé jela pražská Speedway Grand Prix o funkcionářské kariéře, připomeňme, že vám bylo tehdy 22 let. No tak v té době jsem spíš se chtěl do toho Grand Prix dostat a chtěl jsem tam být jako účastníkem, než jako funkcionářem, ale tak jsem rád, že vlastně po konci kariéry mě to nepřestalo bavit a že mě to zatím ještě naplňuje a dělám tu práci rád a dělám vlastně hrozně rád vedoucího v Olympu Centru sportu ministerstva vnitra právě ploché dráze a motoristickému sportu, takže to mě hodně naplňuje a hodně mě to furt baví. Letos se na různá sportoviště už po covidové pauze vrací diváci v plném tempu. Očekáváte, že budou návštěvy podobné, jako byly před těmi slabšími covidovými roky? Tak my si tajně přejeme, aby ten sobotní závod byl opět vyprodaný, protože potom ta divácká kulisa, když je ten stadion plný, je úplně jiná, ty diváci fandějí a hlavně doufám, že při tom sobotním závodě bude fandit i komu, že ten český závodník bude vlastně na nějakých předních příčkách. Když hovoříme o českém závodníkovi, který by měl být na předních příčkách, je to Václav Milík, který už v Praze v roce 2017 získal umístění na stupních vítězů. Má takovou formu, že by mohl něco zopakovat? Tak letos má určitě výbornou formu, proto jsme ho vybrali i jako na divokou kartu. V posledních pár letech se mu úplně nedařilo, nebo měl takový výkyvy. Letos vlastně od začátku sezóny vstoupil do toho roku velmi dobře a daří se mu jak na domácí, tak evropské světové scéně. Takže má chuť, chce závodit a chce vyhrávat, což je hrozně důležitý v tomhle sportu. Když jsme se tady bavili o fanoušcích, tak spousta z nich fandí i loňskému vítězi pražské Grand Prix Martinu Vaculíkovi a my můžeme říci, že Martin Vaculík se letos v prvních dvou závodech ukázal ve velice dobrém světle. Martin jel velmi dobře první dva závody, stejně tak jako i některý starší závodníci, takže určitě to Grand Prix je velmi zamotaný a myslím si, že si teďka nedokážu vůbec odhadnout, kdo by mohl na těch stupních vítězů v Praze být, ale jak se říká, ten nejvyšší stupínek vždycky pomůže v tom celkovém pořadí potom. V Polsku na předchozí Grand Prix bylo 44 800 fanoušků. Jaká je kapacita Markéty? Tak my jsme v letošním roce zatím nepřistavovali žádné mobilní tribuny, takže ta kapacita bude trochu menší, protože chceme ten stadion zaplnit těmi místy, které máme, tak aby ta kulisa byla fantastická a doufáme, že těch 7,5 tisíce diváků tam platících tam bude. Když se podíváme k těm divákům, tak mají možnost v předprodeji si ještě koupit vstupenky anebo rychle ubývají? Tak samozřejmě po poslední varšavské Grand Prix vstupenky rychle ubíhají a s tím blížícím se termínem a myslím si, že ke včerejšku to bylo necelých 1500 posledních vstupenek, takže určitě je nejvyšší čas si tu vstupenku zakoupit. Pražský Olymp je pověstný výchovou talentů, ale má ve svých řadách také jednoho závodníka, který už není nejmladší, přesto je hodně úspěšný. Josef Franz letos nezískal titul mistra republiky na dlouhé ploché dráze, ale vyšel mu začátek světového šampionátu. Jak vidíte tu jeho dlouhověkost? Tak Pepa taky patří mezi ty závodníky, kteří hrozně chtějí. Hrozně by chtěl být mistr světa, dělá pro to úplně maximum. Dělá pro to každým rokem víc a víc, protože samozřejmě trochu stárne a musí tu fyzičku udržovat trochu složitěji. Ale ten úspěch, který se mu povedl vlastně minulý čtvrtek v německém Herzheimu, kdy vyhrál úvodní závod a nakročil tak do toho šampionátu na dlouhé ploché dráze, tak to dobře, tak je pro něj důležité a myslím si, že to je obrovská motivace do další zbylých závodů. Josef Franz udělal radost svým fanouškům. My věříme, že jak někdo z juniorů v pátek 2. června, tak i třeba Václav Milík v sobotu 3. června udělá radost českým fanouškům na stadionu. Kdybyste měl motoristické příznivce pozvat na Markétu, co byste jim vzkázal? Tak já si myslím, že plochá dráha patří mezi velice atraktivní motoristické sporty. Všechno se děje na jednom místě, divák má přehled, co se děje jak v depu, tak v areálu a určitě to je velmi atraktivní sport a myslím si, že když na něj člověk jednou přijde, že už se na něj bude chtít vracet po každý.
Já věřím, že tato slova se naplní, že fanoušci budou na závody mistrovství světa v Praze chodit. Pavle, já vám děkuji za návštěvu ve studiu, přeji příjemný zbytek dne, nashledanou. Já vám taky děkuji, nashledanou.